damage approach. Co? Že je teď tato týž jinak na křivo. Jako bolí to? Pojď! Ty jo. Neva. Jenom ta cíče. Vidíš, tak je to na křivo? Super. Chtěl by to fakt teď tady narovnat. Super. Jo. Škoda. Ale mohl by být. Máš to tam? Aha. Jde spravit tu tady. Úplně. Jde, ale... Co?
bych musel být na špičkách, nebo bych to toto. No jo, přestávte. Zvone. A jeď! Ne, to potřebuje zrovnat. To se kýve jak... Kýve jak splašené. Ne, táto potřebuje, ona potřebuje trošku vyšejc. Super. Výborně, pojď, pojď. Pojď, pojď, neva, neva. Úplně neaktivo, vidíš to? Počkej. Pojď to, vytáhni to sem. Fure to nakřivo, že to vprýli. Pojď to dotočí da, tak se na to podívám. Asi to asi zvednu tu. Potom. A ze střímáku dá takého malého góla. Takého střímáku takého malého. Super, super, super. Hrávni, hrávni. Žela dělo. Ty dobrý. Super. Co je?
Jsi offside. Jo, tady už je 10. tam je teprve 8. Cože? Že tam je 8, tady tam je 9 a tady už je 10. Super, nevá. Je to něco čistá. Dívej na kameru. Já se těším asi na mám burger. Super, jdeme ještě. Toto. Pojď ještě. Čím je rád? Super, super. Šimi tady. Ještě, ještě. Je na to umí hrát. Je výborný. Pojď na to tady, Šimi. Mokro. Thank you.
Jo, tak toto potřebuju být, tak toto potřebuju mět. Jdeš do šatny toto pro pití? Já ho mám v šatně toto. Pití v tašce. Já se tam zajdu. Hezky Barbie. Super. Jo. Super. Super. Máš to? Nemáš. Ten vetr fúče.
nohami. Luky. Dobře. Kladě. Ski. Co? Co to je? Teď úplně přestali hrát, tak dostali toho góla. To teda Jáčko dělává. Když si dostanu góla a přestanu hrát.
Já bych radši nepřijel. Ne za to. Protože, vidíš, bez faulu bych to dělal. Už chtěli, hrajte. Kde jste to včera byli? Co? Kdo všecko ty? Tady je 29, ale mi 27 a 1. Ještě Luky, ještě. Počkat, v kolik ti se hraje? Tři, šest, osm. No, proč jich je teda ma... Spočítaj si to, kolik jich je. Spočítaj to, já nemůžu. Desk. Přebírajte si to, hej. Vandě, bude to šivovat, co myslím, ne? Mně se ten brankář nelíbí. Mám úplně hnusný dres. Musí dostat. Hej. No, on mu to platil ještě víc. Víš za co, ne? Bych mu jednu vlepil. Hned. Ježiši,
Co? Jo, super naprd. Jo. Super šimi, výborně. Výborně šimi. Bez hluku točit nejdeš. Čep 40 do 45, ne? No. Šimi, pojď. Pojď. Teď. Dělaj. Ahoj. Super. Karle. Proč? Super zóna. Skoro normálně. Ježiš, ona ještě spadně, no. Daj, furt zám, furt daj! Karta! Karak, člověk, vole. Hoď tam, super. Laďo, hrej. Pojď mi si přitvrd. To ještě se nabůžu. Skvělá. Či, pojď mi. Jeď. A co kdyby mu to přeskočilo? Nos na výkopy. Neva. Já to ještě jako přitvrdte. Ah.
Hej, Luky, mám Mesiáš, mám Mesiuka, počkej, že? Nejlepší chlap, ne? Nejrychlejší chlap. Nejrychlejší chlap. Super zvone. To už je zvone. Výborně. Super, výborně. Šiši. Ne, dobrá, si to spravím nějak. Nebo to spravíš ty. Thank you.